Báječný jazzový podvečer prožili v Meziříčském kině Svět v sobotu 14. května všichni, kdo přišli na slavnostní galakoncert dechového orchestru Jazzušák. Pod taktovkou dirigenta Jaromíra Kužely vystoupilo na 40 mladých jazzmenů, kteří vyšli z umělecké líhně zdejší základní umělecké školy Alfreda Radoka. Koncert se uskutečnil u příležitosti 10. výročí orchestru, takže se i vzpomínalo. Začínali jsme celkem těžce, asi s 19 lidma. První rok jsme udělali 5 skladeb a hned jsme zahajovali Valašsko-Meziříčské kulturní léto a asi 2 roky na to jsme natáčeli první pořad v televizi. Za desetiletou existenci nazbírali mladí hudebníci řadu ocenění. Zakladatel orchestru ale vidí prioritu jinde. Jako největší úspěch spíš bych bral to, že ty děti, které tam začínali a už dávno třeba nechodí do hudebky, tak stále chodí do orchestru a pořád muzicírují. To je pro mě největší úspěch. Vždycky na těch koncertech je úžasná atmosféra, děcka vždycky se strašně snaží a odvedou obrovský výkon a jsou schopni zahrát neuvěřitelné kousky. A to je neuvěřitelný pocit a to proto žiju. Klasické jazzové melodie si i dnes nacházejí své posluchače napříč generacemi. Zcela zaplněný sál mnohokrát aplaudoval na otevřené scéně skvělým výkonům mladých solistů i emotivnímu projevu talentované zpěvačky Ivany Kandráčové. Orchestrem si zahrála také řada hostů, převážně učitelů hudebního oboru Meziříčské základní umělecké školy. Když Jarda Kučela jako dirigent mě oslovil, jestli si teda spolu zahrajeme, tak to byla vlastně velká čest pro mě si zahrát. Vedlo mě k tomu jednak to, že se mi moc líbí, jak hrají, jejich hudba, jejich radost z hudby a proto si ráda s nimi zahrají, protože i mě tahle hudba nabíjí velkou radostí a energií. V hledišti usedli fandové jazzu, především z řad rodičů a prarodičů dětí. Nám tady hrajou obě naše děti, syn Nikolas a dcera Jasmína. Hrajou v orchestru Jazzušák asi předpokládám už 3. nebo 4. rokem a hrajou velmi rádi, jsou spokojení, chodí rádi k paní učitelu Kuželovi a nám se samozřejmě hra na jejich nástroji celkově náš orchestr tady hrozně líbí. A jedna gratulace za všechny, kterým Jazzušák dělá radost už 10 let. Já bych chtěl popřát ještě dalších minimálně 50 let, tak ve skvělé muziky, kterou dělají.